Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Total War Three Kingdom. Ano, jsem tady já, Lukas, samozřejmě, no a pojďme na to. Každopádně, ano, Joannovi zbývá tady poslední město, jo, které bych dneska samozřejmě rád dobil, co se toho týče. A taky bych rád začal útočit na tady tohoto banditu, jo. Samozřejmě, jakmile obsadíme tady tohle město, tak ho dáme pravděpodobně tady Kungsblungovi, protože prostě je kámoš a já bych tady nemohl dál prostě prosperovat. Každopádně mu ho dáme, vyměníme ho za třeba peníze nebo za něco, uvidíme. Každopádně, jako tady má ještě nějakou armádu, to tady kecám. Tady má ještě nějakou armádu, jo, ale to vůbec jakože to nevadí, já si tady vypnu klimu, ať to ty vole tady nehučí. Nevím, jestli to slyšeli nebo ne, já jsem na to úplně zapomněl. Každopádně, OK. Tady si připravíme armádu někde na ty zemědělské pozemky, bych to viděl. Samozřejmě tady budeme se bránit proti tady tomu jeho bratrovi, tomu Joanšu. To musíme, no a tady na, vlastně na západě, tak vlastně na nás začal útočit tady ten sráč. My tady nemáme vůbec nic, žádnou armádu a žádnou si nemůžeme ani dovolit. My máme 6 armád tady na té východní straně. Takže, OK, teďka už tady nic dál nemůžeme udělat. Joan tady doplňuje, teda Joan, ty vole, co to je, co to kecám tady. Chaoyun tady doplňuje armádu, příští tah nebo dva, tak bychom se tady mohli dostat. Uvidíme, jak to půjde, takže tak. Pojďme dát další tah, ať už se trošičku rozjedeme. Jo, ty jdeš zpátky, protože už víš, že to je špatný. Ale nekecej. Lupu, plná armáda. Pěkný. No, tož pěkně kamarád jede. Lupák jeden, ty vado. Nemá sobě rovného lupu prej, no tak to bych jako zrovna dvakrát neříkal, že jo. Kámo, proč se tady vždycky tak hryznou tady této ženské, ty vole. To je úplná sekanina, ty vole. OK, parádní práce. Tak, já tady chci dát normální pochod. Přejít tady tu blbost, takhle. Ano, báječné. Tak, a teďka. Tak, a teďka tady doplníme tady tyhle ty armády. To je domobranosti, to necháme být. Tak, a tady někde. Tady někde byla armáda, že jo? Jasný. Tak ji tady takhle tak pohrozíme, necháme ji tady takhle tak býti. Tak, tato armáda, to nevím, co se tady zkouší, to jsou úplná banda zoufalců, za chvilou jim začnou odcházet posily, takže, nebo respektive jídlo a nebudou mít zásoby, takže viděl bych to tak, že to za chvilou nebudou těžce dávat. Tak, tady je populace minus 4, posádka, toto paráda. Tak, my si tady to, co nejblíž přiblížíme armádu sem. Samozřejmě, teďka nám nějak moc nezáleží na tady této oblasti, jo, to si potom můžeme dobít klidně znovu. Spíš tady za tu řeku by se neměli dostat, no, takže to bude už během tohoto příštího tahu, tak nám ty pozemky pravděpodobně zaberou. Já říkám, já tady kdybych měl 7, tak už tam verbuju armádu, ale nemám ji tam. Mám 3500 příjem a nemůžu si naverbovat další armádu, protože jsem prostě chudý boj, chápeš? Přesně, to jsem já. Tak, tady tenhle armáda se pravděpodobně bude držet u tady tohoto sráče, tady kdo je v silném dole. Tady jsou docela kapitán lučišníků, ty vole, no tak to vidím poprvé. Kapitán lučišníků, tak to je zajímavý. OK, každopádně příští tak zabereme tady tohle město. Možná ne příští, protože ještě nám tady nemáme tady katapulty, že bychom prostě překonali ty hradby na jedničku, takže tak. Ale to vůbec nevadí. Tady tento borec asi taky možná na něho jde útočit, nevím. Možná na něho už zautočil. Tak, my můžeme něco tady postavit. Joučou, kámo, co můžu postavit tady tohle z toho paráda. Super, protože tady minus 4 v G je. Minus 4 v G je, protože tady, jasné, my tady máme ještě tu podporu minus nepřátelská vojska, no a to mě jako je tak nějak úplně fuk, takže asi pojďme dál. Zemědělské pozemky, co tady je, ukáž. Jako tady je docela dobrá armáda, ale to asi určitě nezastavíme. Možná ne ještě příští tak, že by zaútočili, ale až ten další, protože tady musí překonat řeku, ještě vidím. Protože teďka tam mají pochodový režim, uvidíme. Dáme další tak a všechno se dozvíme. Tak, ten tady přechází zleva doprava, vůbec neví, která by je, jo, jako. Tak, lupu.
A stihneš to. Ne, nestihne. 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 We have heard of your honorable reputation. Názor na pozvání do koalice. No, teď to chci celou dobu, kámo. To chci celou dobu pozvat do koalice. Království VU, kámo, to určitě jako. Máčná práce. Tak jsme uzavřeli. Moje poslední šance na mír, jo? A kteří to jsou tady ti? Kámo, kde to je tady ta frakce, ty vole? To musí být tak malé, že mě to ani nezajímá tady ta frakce, jako. Vidíte to tady někde? Kámo, nechci, běž úplně pryč, ty vole. Chudý, kámo, a nemáš vůbec sílu. A moje poslední šance, ty vole, s tebou uzavřít mír, kámo. To ty vole, jako... Se na mě nezlob, ale... Tady už plave někdo z přístavu, vidím. We are no longer in harmony. No, paráda, opušť koalici, nazdar. Také vagabonty tady nechceme. Ale království VU. Já jenom tak jako ukážu, co on tady všechno má. Tady toto má všechno království VU, jo. To je všechno království VU. To je mazec, ty. Akorát tady máš trošičku díry. Díry v prostředku, no. Tak, co pak tady máme? Schopnost, jo, máš novou. Co my ti dáme? Ignorování postihu za lesní terén, to by bylo docela v pohodě. Tady je zrychluje poškozování hradeb a sídla při bléhání, to je taky docela dobrá věc, kdybychom si možná mohli dát tady na to říct, že? Protože teďka jdeme zrovna obléhat. Nic. Takhle. A dáme tam asi jedno beranidlo, to stačí. Tak a dáme pokračovat obléhání. Super. Tak, tady už jejich armády odchází. No, tady uteče. Sráč, ty vole. Já tady s tímto mám, myslím, že dohodu o neútočení, že? Já jsem mu, myslím, dával dohodu o neútočení. Kaž? Jo, pakt o neútočení, okej. Dobrý, já jsem zvědavý, jakmile zničím poslední síly tady toho CJ, tak uvidíme, co se dál bude dít, no. Jestli se oni ke mně připojí, nebo jestli zemřou, nebo prostě co bude. To mě hodně zajímá. No nic, my si tady teda přesuneme armádu daleko, počkej, daleko blíž, takhle. No, dáme úplně tady co nejblíž, úplně ho klíčíme. I have returned. Have my general's report. No, parádička, dívejte se, 200 vojáků. Ahoj. A clear mind leads to victory. Tak, minus jedna armáda. Zahali jsme někoho. Jako vítr. Kámo, to je úplně tyhle větříček, kdo má takový fučák, ty vado. Paráda. Paráda. Tak, kterou armádu jsme ještě nehnuli? Tady touhle s tou, jasný. On tady má někde 100% armádu, že? Tady ten týpek. Kde on má? On musí mít tady někde v tom lese, ne? Ne, on ještě uteče, ty vole. Tak to mě dokázalo vytočit. Nevadí. Tak se tady pereme na cizím území, ale to neva. Báječné, tak můžeme vylepšit zase města. Začneme odzadu. Kolik máme jídla? 77, to je docela v pohodě. Nic, vylepšíme teda město tady. Tady můžeme dál něco ještě vylepšit. Tady v tomto můžeme vylepšit, dívej se. Tak, teďka tady vůbec nevím, co je lepší, jo. Jestli mět tady kapacita skladu, snížení na stavbu vládních budov a zásoby. A tady je jasné, tady toto dává mínus na, když na nás někdo jakdyby útočí. To je docela v pohodě. Mínus jakdyby game zásobám, že? A nebo tady je počáteční hodnosti rekrutu řad jízdy. Docela v pohodě. A mínus 20 game
vojenským zásobám. Ale my si stejně pojedeme asi tady toto, ať máme... Ať máme... opevněná posádka. Nebudem se toho vůbec bát tady, že jo. A tady tohle z toho město by už jako za chvíli na něho nikdo asi neodovolí zaútočit. Toto je sice jináčí básnička, teďka tady zaberou nám pravděpodobně přístav a zemědělské pozemky. Což není tak úplně jako fajn, že? Dáme další tážek, říkám tady. Tell us your thoughts. Frakce se stane naším vázalem. Obdržíme platbu. dají nám ještě na 10 tahů 400 peněz. A dají mi kamenného lučišníka. Kámo, sorry, ale já ti prostě nechci tady. Já ti tady prostě nechci. Oh yeah. No, si zaberte. To nikdo nestojí. Ahoj. No. Kolik jsme jich zabili? 500, ty vole. To je moje urážka, tak, tady si zaberete ještě určitě ten přístav. Ale lopu, kámo. Věř mi, že jak vyřídím tady jednoho velkého, tak potom hned se půjdu tady účastnit tady vaší války. Přesunu svých 6 armád, ty vole, na západ a... Uvidíte, že tady toto nebyla sranda. Dej mi zabrat jedny zemědělské pozemky. Okej. No, sídlo ztraceno, zemědělské pozemky. Stává se. Tak. Tady chceme zabrat tady tohle z to město. Pěkná píka, kámo. Kdo ti ji dal, ty vole, nějaký Lukas, ne, ty vole. For China. Tak, samozřejmě je to poškozené, ale to vůbec nevadí. Destroy corruption. No. Kámo, kam se poděl tady ten týpek? Kam se tady ten týpek poděl? Nevíme, jo. Ale tak jsem tak blbej, nebo si to nepamatuju, nebo... Počkej. Asi prostě jsem na hlavu, no. Nevadí, tady tuhle z tu armádu přesuneme teda na sever. Dáme mu, no máš pochodové postavení, paráda. To je přesuneme tady. Protože tady toto město bych nerad přišel třeba. No by bylo možná lepší ho rozpustit a zase ho spojit, jakmile budou tady, oni by šli. Nebo respektive bylo by to takové rychlejší. Takže nám tady zaberou rybářský přístav. No možná bychom měli přesunout i tuhle z tu armádu, že když se nad tím přemýšlím. Dobré, tak tady jsme dobili teda Taishang. Taishang. Vůbec nevím, kam zmizel ten týpek, jo. Já to ještě zkusím tady do lesa se podívat. Proč se nemůžu pohybovat? Jo, to je... Dobrá, já jsem demet, ty vole. Dámy a pánové, já celou dobu jsem na tady tuhle tu armádu klikal, že jsem myslel, že jako toto. Že je moje. Já jsem si spletl vlajku, ty vole. Dámy a pánové. Napište mi do komentářů, jaký jsem dement, ty vole. Tak to ne. Kámo. Normálně. Už to nehul, jako kámo. Ten borec normálně si nevšiml, ty vole, že tam má cizí armádu, protože prostě... jo. Kámo, tak toto... Dejte mi palec, dámy a pánové, toto si ho zaslouží, jako. Příjem z obchodu. Obchodu. My si dáme, dobře, dáme si obchod tady. Dáme si obchod, nebudeme se toho bát. Tak, máme 2000. Nebo 2500, tak. Tak, tady by mě zajímalo. Jo, tady je docela velká armáda, když tak se dívám, jakože toto.
Velká armáda. Na těch zemědělských pozemkách bude taky dost velká armáda. Nemáte toho Johana, Johana Shu, ty vado. Toho bratra, toho sráče, ty ve, které už jsem jednou tady povraždil. Asi nemáte, že? Tady je ještě to. Liao Yao. OK, no, jo, tady je ještě. Ne, tady tohle je jedna armáda. On tady někde musí mít ještě jednu schovanou. Z největší pravděpodobnosti. Nic, my se tady vrátíme do města. Na něho si potom troufneme tady s další armádou, tady tohoto. Tak, já jsem se chtěl podívat do diplomacie, jestli tady nemáme něco třeba jako nabídečku nebo něco. Pakt o neútočení, nic, mír. Ten samozřejmě, že chce, ukáž. Velmi chudý, stejný a partizán, kámo, no jo, nemáš nic, prostě jsi chudej. Tak, vojenský přístup. Vytvořit vázala. Stát se vázalem, kámo, tady to vagabunta, to. Ne, není tady nic, nevadí. OK, nic, pojďme teda dál. Musíme odrazit to. Liao Chang. Netřeba. Nabízím ti získat nějakou čest, kámo. Tady tohle to měla být poslední armáda, já jsem zvědavý, co se teďka stane. Jo, si zaber. To nevadí. Jo, ty jsi to jenom rabnul, jo. Pohoda. Tady tohle jsou takové ztráty, které jako mi vůbec nevadí, jo, protože já teďka nemůžu bojovat, nemohl jsem bojovat na dvou frontách. Já jsem s ním uzavřel mír, aby jsem mohl jít na tu druhou frontu a zničit tady to sráče už konečně. To mi teda dělá jako obrovskou radost. Tak, kaž, tajemnost. Ohnivý nebo záhadný. Temperamentní, tak. Bojíme se toho nic. Tak, ty tady útočíš na město. Tak, to je jeho poslední armáda a toto je jeho vlastně dědic, nebo respektive poslední z provincie. Yuan. Kuo Suancin. Dvorení šlechtic. Co ty tady máš? Tři staré vévody ze žluté skály. Báječná práce. No jo, zničili jsme toho sráče, ty vole. Cesta slávy. Vytvoř alianci se všemi následujícími frakcemi. To je Liu Bei a toto je Wu. To jsme asi vytvořili, ne? OK, tady to opravíme. Jak to tak vypadá, tak se od něho všichni ti vázalové odvázali. Je tomu tak? Co? Jakož to? Já ti chci vyhlásit válku, kámo, i když vím, že tam máš prostě tu. Ne. Nebo je to on? Dříve podepsané dohody, seru na to, ty. Prostě na něho zaútočím. Vévodství jen. Jo, nedůvěryhodno, co se stává. To se stává, těsné vítězství, kámo, ty tam máš jako doslova daleko víc vojáků, o 500, než já, ty vadová stejná prostě. Výborné. From the roots to heaven. Only by growth will the word be spread. Tak, konečně už máme tady celé, tady tohle z toho.
Tak, teďka Kungsblungovi bych tady chtěl dát tady tohle to město, tady bych se chtěl stáhnout, protože já ho nechci, že jo, no. Tak, já si chci ale prvně podívat, kolik má Kungsblung peněz, ukaž. 11 000, to by mohlo stačit. A my chceme toto. Chceme Kungsblunga vyjednávat obchod. Obchod s územím. Tak, a my ti chceme prodat provincii Tchajšan. We are obliged to you for this kindness. Výborné, tak jsme mu dali, prostě jsem si za ňu nic neřekl, protože jsem dement, ale nevadí. Pohoda, já jsem dal uzavřít dohodu, ale nic jsem si za ňu neřekl. Co v pohodě, ne? Tyve. Kámo, dneska z toho vedra, tyvo, já jsem úplně mimo, jako. Já tady, tyvo, si nevšimnu armády, tyvo, potom... Potom ještě, jo, tady prodám, tyvo, provincii za nic. A nevadí, jako, my toho stejně máme víc jak dost. Aspoň se o to bude někdo spravovat, tady tu armádu, že... To bude prostě pohodička. Tak. Tak, dostupné úkoly, správa nákladů sídla. Jo, dobrý, takže my teďka pojedeme. Ukáž, co tady tohle sto. Jízda ze šavle, my to už můžeme. Nákladů na výstavbu, správa sídla. Dostupných správců, my chceme hlavně tady toto plus 10 spokojenost a tady jsou potom žlutí draci. Pěchota se sekerami lehká, ale jako je mega ultimátní. A nebo, že bychom tady jeli. Kaž to, co tady máme? Předvoje. Já chci někde, kde bude další armáda. Dostupná vojska. Dobrý, takže tento, toto odvětví. Takže tady, a toto musíme, tady doplňování ztrát, to bychom si možná mohli dát, dáme, rozjedem to tady. Potom budu muset, toho ještě bude. Ale je další dostupná vojska, což je úplně mega ultimátní. To chceme. Tak, tady tu armádu, přesuneme sem. Tak, a tebe, teďka tady zrušíme. Dobré, ty tam máš docela dost lidí, tak dám ještě vyhladovět. Přesuneme tady tohoto. Lembasníka sem. Teďka zaútočíme, no dívejte se na to, není to báječné, já si myslím, že to je báječné. Tak, my dáme delegovat. My dáme delegovat, protože prostě teďka už... Když máte jasnou přesilovku, tak... Tak, zničení další frakce. Tak, to je super. Tak, paráda. Tak, Kungsblung jde zaútočit na tady tohoto sráče. No jo, ty už dál nemůžeš, jasný. Tak, kaž to, tady už můžeme tyvole okresní město. A potom je říšské město. Ale nebudem to ještě stavět, protože máme málo peněz a jídla. Jídla máme teďka 61, teďka nám tady zabrali ten... Vyrabovali nám tady ten přístav, který si teďka v zápětí tady opravíme. Okej. Nic, tady tento borec má schopnost, takže mu tu rozdělíme. Tak, dáme ti meditaci. Morálka při obraně. To je určitě dobrý. Tak, Chungshan, tady všude můžeme jenom vylepšovat města, že? Potřebujeme nějakou obec, kde, jo, třeba tady, dívejte se, tady můžeme dát i už co. Jo, tady dáme tady tohle z toho veřejný pořádek plus, samozřejmě i armáda plus. Tak, je upej pčink, toto. Tak, tady všude můžeme už jenom vylepšit město, takže v Taj dáme vylepšit město, dáme ho na velké město teda. Paráda, dobrý. Tak, my máme dva úkoly, co jsem se teďka tady dívám. Takže tady v Taj dáme určitě to. Dáme tady určitě době výstavbu. Tak a tady, kde teďka my vlastně budeme. Ještě jeden tah, tak bychom tam měli dát tady.
Doplňování ztrát. Super. Báječná práce. Tak, v psyche, co můžeme dávat v psyche? Co se děje? Co se tam děje? Tam je poškozená budova, že? Hej. Jo, tam je poškozená budova, dobrý, to nevadí. Tak, paráda. To by bylo asi tak všechno tady. Tady s touto armádou, jako já bych mu mohl možná pomoct, že jo? Tak, jakože to, ale on to zvládne. On to zvládne, tady stáhneme Juana, nebo čau Juana a paráda, dámy a pánové, já jsem úplně nadšený, jak to zatím spěje, jo. Tady zabíráme si celý ten sever. Si zabereme vlastně ještě tady tyhle ty dvě provincie. A potom vlastně už nebudeme mít tady žádného vagabunda, který by nám tady mohl prostě odporovat, že jo. Což je paráda. Paráda. Tak, ten se zase stahuje. Tak, a tento jede na to velké město, že? Mhm. Požár do koalice, kámo. Tak ty jsi musel upadnout těžce na hlavu, odmítnout. Velice jsi musel upadnout, kámo. Chai Mao. To musí být... To není někde tady, ne? Tady ten sráč. Jo, tady je Chai Mao. Mír? Nechci, teďka tě rozdrtí tady království Wu, takže úplně v klidu. Úplně v klidu, vůbec se nebudeme vzrušovat tady. A tady těma to Chai Maoem. Cežung? Cežbloňk? Tyvado, to je nějaký kámoš, jo? Žung, jo, je to samé jméno. Ale nechceme tě do koalice, kámo. Jsi špatnej prostě. Měl by se jít zabít. Oni většinou žádají do koalice, když už nemají prostě vůbec nic, jo. Když už prostě cheprvní, zničení frakce. A pozor, obávaný protivník, kupředu. Výborné. Tak, tady se budou doplňovat teda rychle ještě jednotky. Tak, s těma to máme taky dohodu o neútočení, to by mě zajímalo. Myslím si, že tady s těma to, myslím, že my ho nechtěli přijmout. Jo, s těma nemáme nic, takže pohoda. S těma nemáme nic, takže je to dobrý. Tak, tady necháme doplňovat a příští tak zaútočíme. Aha, tak to ještě nevyjde, nebo jo, vyjde to. Otočím si tady mapu, kaž. Jo, to už by mělo vyjít, dobrý, takže to tady vyjde. To už tady vyjde, okej, okay, paráda. Tak, a tebe? Tebe co nejrychleji přesuneme. Představoval bych si to někde zde. Kolik máme posil tady v tom okresním městě? Žádnou, jo? Výborné, což to mě těší. Tak, já možná udělám takovou kravinu. Že zruším tady tuhle tu armádu a postavím tady nahned v tom okresním městě armádu, protože... My si nemůžeme dovolit to tam jako postrácet takhle. Tak, paráda. Jo, já to asi... Ne, my jsme ho teďka najmuli, ona je docela dobrá tady ta armáda. Nějakou, která je špatná. Třeba tuhle. Ne, tady tohle... Tyva, já nemám špatnou armádu, kurva. Jako tato je dorasovaná, ale tady útočit teďka sem tady na sever. Nevím, no asi prostě přijdeme o tady tohle malé okresní město. Prostě nedá se nic dělat. A hned v zápětí se odobijeme zpátky, protože mě se nechcou rozebírat ty armády. Ono by to zase stálo hrozně moc přímo, víte jak. Tak, co tady máme? Lesní postih určitě, paráda.
Tak, a můžeme něco vylepšit ve dvou městech. Tak, tady je ten přístav, který nechci dělat. A ještě někde, jo, to jsou dvě budovy, jasný. A tady, že byla poškozená budova, jo. Dobrý, takže tady dál nic. Pojďme se normálně přesunout dál v tahu. A uvidíme. Oh, lupu tady zrušil CJ, jo. Jo, ty jdeš útočit sem, jo. Mír, kámo, z Yuan Shuem, ani náhodou. Ani náhodou. Tady tento bandita má ještě docela dost armáda, bych pravdu řekl. My zautočíme na ten jeho důl, kámo, proč se to tady vždycky tak, ty vole, mé nenačítá, jako. Zabereme ještě tady ten důl. A asi to ukončíme, ať to máme dneska takové kratší. A hned půjdu natočit další epizodu, ať to prostě sviští. Dneska jsme ani nebojovali, dneska jsme vůbec neotevřeli bitevní pole. Ale to tak prostě někdy je, když to dobře ubíhá. No, vydat prohlášení. Bojovat noční bitvy, ať mají ještě větší ztráty. Tak a co to je, ty vado? Kapitán z Diskopin, ty vado, ten vypadá dobře. Delegovat asi, no. Co jinakšího? Reason can be stronger than steel. Já rozum dokáže být silnější než ocel. To je zajímavé tvrzení. Tak a kdyby zautočil tady ten borec na tu farmu dobytka, tak to určitě nedá, protože tady ve farmě je dost lidí. To je pohoda. Tak, tady ta armáda už je skoro dozbrojená, takže jim můžeme dát pochodové postavení a něco nerychlejc tady všude. Tady jak jsme na tom, tady je těsná porážka. Nic, tady dáme teda zrušit, tady nechceme proti ním útočit. Počkáme si. No a bych možná měli tady dolů, že? Jo, já půjdu tady dolů, 100%. Já půjdu tady dolů. Kámo, jak se to přelívá, ty vole, ty armády, no tak to žeru. Dámy a pánové, taky si pamatujete takové to, když tady nás zradil vzadu jakýsi ten CJ a prostě my jsme z toho byli úplně špatní, že jsme měli příjem 30. Já si taky pamatuju, bylo to velice, velice skvělé, ano. Dáme si tady malé okresní město stavět, určitě. Protože můžem, tady to všecko, jako to je mi jedno, tady ta provincie je mi teďka jedno, protože já vím, že si ji za chvíli obsadím znova. Prostě úplně pohoda, lahodička. Tak, tady můžeme něco vylepšit. Armching a tady toto. Jo, ok, tak si to dáme vylepšit na město. Tady můžeme postavit nějaké další budovičky. To je super. Tak, tady tou armádou se podíváme na řeku. Jasné. Dobrý, v příští epizodě určitě ukončíme tady toho dalšího Yuana, jo. Tady tohoto prostě, on tady má nějaký zemědělský pozemky, to je jako pohoda. Žádný strachy, nebojte se nic, tady těma třema armádem, nebo respektive čtyřma, když zautočíme sem, tak jako ahoj. Samozřejmě taky odrazíme tady tuhle armádu a půjdeme útočit na malé město Yanmen. Kámo, Yanmen, jo. Tak půjdeme útočit na tady tuhle město, on tady má ještě jednu armádu. Takže uvidíme, možná budeme muset přijít na posily tady s těmato. Takže to budeme dělat určitě v příští epizodě. Dámy a pánové, já vám moc děkuju za sledování, určitě si to vážím. Jestli se epizoda líbila, určitě dejte palec, komentář, jako napište mi něco do komentářů, něco pěkného, třeba jak jsem prodal epizodu, jak jsem prodal tady velké město, které jsem dobil úplně vlastně za nic. Měl jsem tam 30 hodnoty, které já jsem z něho mohl vytěžit tak 11-12 tisíc a ještě nějaké věci. Ale prostě já to dávám zadarmo, víš, protože já už jsem takový císař, že já si to můžu dovolit, no, takže tak. Tak to mi napište, jako jestli se vám líbilo, nebo to, prostě úplně mi vypadl mozek, takže tak. A okej, okay, dobrý, těšte se na další epizodu, hned teďka jdu natočit, nebojte se nic, bude to tam zítra vlastně, no, prostě uvidíte. Pohodička, mějte se a čuze.